Já jsem Alice. Ahoj, já jsem Johana. A my vás vítáme v pořadu Novinářez. Dneska tady máme první díl s Terezou Engelovou, která si prolezla mnoha styly médií, už od České televize po investigativní web Hlídací pes. A mimo jiné vyhrála cenu Ferdinanda Peroutky. A dneska nám poví něco o tom, jaké to je být novinářem a jak se v novinařině orientovat. Ahoj, já jsem Tereza Engelová, pracuji jako nezávislá novinářka na volné noze se serverem Hlídací pes a dneska si budeme povídat o tom, jaké je to být novinářem a co to je kvalitní novinařina. Kde je podle vás dobrý žurnalista? Co by měl jako plnit? Dobrý žurnalista je novinář, který dodržuje několik hlavních zásad. Objektivita, nestrannost, vyváženost, fakta jsou základem kvalitní novinařiny. Ne na emocích nebo subjektivních pocitech, ale na faktech. Myslíte, že to naše média dodržují, ať už veřejnoprávní nebo soukromá média? Tyhle zásady dodržují nebo minimálně se o to snaží. Veřejnoprávní média to mají vyloženě uzákoněné ve svých kodexech etických, novinářských. Soukromá média, tam nevím přesně, jakým způsobem ty kodexy mají napsané. Jak poznám, že je to médium, které sledují nebo čtu, že je objektivní? Poznám nějak nestrannost nebo to nejde? Objektivita, to je u novinařiny samozřejmě taková ta jako velmi debatovaná věc, jo? Protože jsou novináři, kteří vám i řeknou, objektivita prostě neexistuje, protože objektivity úplně jako nedocílíte nikdy. Jo? Ale já bych řekla, že objektivity dosáhnete alespoň tím, že dáte prostor všem stranám toho sporu, aby ta reportáž nebyla prostě jednostranná, aby nebyla z pohledu jednoho politika, ale aby se snažila komplexně pojmout tu problematiku v celé její šíři. Poznám nějak, že se žurnalistiku hodím? Vyberte si hlavně téma, který vás bude absolutně bavit. Protože ve chvíli, kdy se ponoříte do toho tématu a u té investigativy zvlášť, to je takový jako maraton, kdy musíte skutečně mravenčí prací si vyhledávat informace, ověřovat si ty informace na několika místech. Často ta novinařina je opravdu jako, že vy si musíte dohledávat plno věcí a to může jako chvílema působit i úmorně. A proto je důležitý mít ten zápal. Jak můžu začít s žurnalistikou? Kde hledat ty příležitosti, kam zajít nebo kde se poptat? No, dneska si myslím, že v době jako youtuberů a sociálních sítí je v podstatě novinářem jako každej, že jo? Ale to je jako zároveň trochu i nebezpečný pro tu kvalitní novinařinu, řekla bych. Dneska už je tolik prostoru, kdy můžete jako s novinařinou začít klidně třeba jako, že u vás ve škole, třeba tam vnímáte nějaký problém, se o tom dá prostě krásně natočit reportáž, která se dá dát buď na školní sítě nebo na vaše jako soukromí sítě. Další možnosti už jsou takový ty standardní, že jo. Už jsou i vyšší odborní školy, kde se novinařina učí. A odtamtud třeba já osobně jsem se dostala do České televize, takže jsem tam šla na praxi ze školy a to mi bylo nabídnuto, abych tam rovnou zůstala. Takže to jsou jako potom už takové ty standardnější cesty, nebo můžete někam na stáž se přihlásit. Ve vás třeba rozpoznají nějaký talent, vidí, že do toho máte chuť a zápal, tak potom ty cesty jsou otevřené. Jak moc velký vliv má novinář jako jedinec na společnost? Když byly nějaký průzkumy jako prestiže jednotlivých povolání, tak novinář byl pomalu někde, no, byli jsme na tom asi líp než politice, ale ne o moc, jo, jakože ta prestiž toho povolání není ve společnosti zrovna, řekla bych, úplně vysoká. Plno lidí možná má pocit, že řada novinářů je aktivistických, ale zároveň bych řekla, že potom jsou momenty, kdy naopak, když se ta novinařina dělá opravdu jako poctivě, tak to lidi fakt ocení. Jsou to zvlášť momenty, kdy jsou závažné situace životní, jako třeba byl covid. Za covidu že hodně bych řekla, že stoupla prestiž a sledovanost veřejnoprávních médií, Českého rozhlasu, České televize. Tak si myslím, že potom se lidé vlastně upínají k tomu mít jako opravdu kvalitní, objektivní, vyvážené informace. V dnešní době být bez informací v podstatě nejde. Kvalitní informování založené na faktech má pořád cenu zlata a že lidi vlastně si to uvědomí ve chvíli, kdy jako ty informace kvalitní opravdu potřebují.
Myslíte si, že přístup mládeže k žurnalistice nebo celkově k médiím a informačním zdrojům se zmenšuje, anebo že se zvyšuje? Jak to vnímáte celkově? Já se přiznám, že to nedokážu úplně posoudit informovaně. Když se podívám na to, jak se o věci zajímají moje děti, tak to není úplně zas tak slavný. Vědí ze školy některé věci, hodně čerpají informace z YouTube, třeba kovy, že jo, a nebo Mikýř s těma pořadama, co měli na YouTube, že je něco, co hodně ovlivnilo prvovoliče. Tam si myslím, že jako odvedli velkou práci. Myslíte si, že se jako podle vašeho vnímání ta mladší generace přistupuje k tomu správně? Já si myslím, že je strašně důležitý, aby se zajímala. Bylo by to skvělý, kdyby prostě mladí lidi měli povědomí o tom, co je kvalitní novinařina. Ve chvíli, kdy tu práci děláte dobře, tak naopak můžete jako strašně moc posloužit. Ať už je to upozorňováním na genderový témata, otázky sexuálního násilí. Práva žen si myslím, že dneska docela jsou témata, které jako mladí lidi mnohem víc zajímají. Znova, když zmiňuji ty dezinformace a boj s dezinformacemi a jsme tím obklopený čím dál tím víc. Myslím si, že to bude jako velká výzva pro budoucí generace novinářů, protože budou určitě jako mnohem sofistikovanější způsoby, že už dneska máme deepfake videa, jo, deepfake i audio a tak dále. Tak to všechno budou jako věci, s kterými se ta novinařina a budoucí novináři budou muset mnohem víc vyrovnávat. I proto si myslím, že ta jako kvalitně odvedená novinářská práce bude možná ve vaší generaci ještě jako zásadnější, že to nebude profese, jejíž relevance by se snižovala naopak. Jenom bych ráda, aby se ta prestiž její jako trošku zvedla, no, v rámci společnosti. To by bylo fajn. Jak poznáme, že médium v dané zemi je ovlivněno propagandou či cenzurou? No, to jsou věci, které i současná žurnalistika se snaží najít cesty, jak s tímhle bojovat, že ty dezinformace a ta propaganda zabalená určitým způsobem, je to jak strašně složitý to rozklíčovat. Třeba teďka toto je až jako k pousmání, se šířilo po internet prohlášení nějaký paní, že zemětřesení v Turecku je vlastně kvůli tomu, že Spojené státy mají problém s Tureckem v rámci NATO. Ale pak jsou jako mnohem sofistikovanější dezinformace. Naštěstí dneska už existují neziskové organizace a různé organizace, které se přímo na tohle orientují. Mají i systémy už na to, jakým způsobem rozklíčovávat a rozpoznávat ty druhy těch dezinformací a i jsou už jako víc povědomí o tom, který třeba kanály jsou dezinformační. Takže si myslím, že orientovat se v tom jako nějakým způsobem určitě lze. A co se týká cenzury, cenzura je samozřejmě jako velký téma. To, že se určitý témata buď vůbec neobjevují, anebo se objevují tak jako zpracovaný, že vlastně třeba některá část společnosti má pocit, že je to jako příliš aktivistický, anebo že jako neříkají úplně to ze všech pohledů. Jsem si jistá, že část té společnosti má pocit, že třeba je jim zamlčovaná jako pravda. Ono je to jako součást samozřejmě šíření té tzv. Gerasimovy doktríny, pravda neexistuje a prostě jo, pochybujte úplně o všem, to je jasný. Ale myslím si, že aby se ty důvěryhodné média snažily mít to názorový spektrum co nejširší a jako zabývat se všema těma vrstvama té společnosti. Protože jinak se ta společnost jako rozděluje, opravdu se rozděluje. A já jsem to třeba viděla, když jsem točila teroristické útoky v Londýně. Pár let předtím jsem točila rozhovory s radikálníma islamistama. Ve chvíli, kdy vy to zasadíte do nějakého kontextu, tak si myslím, že je potřeba natočit i rozhovor s radikálním islamistou, protože znáte potom jako ten názor jeho. Vy prostě víte, čemu čelíte. Je strašně důležitý, aby i tyhle názory zazněly, protože potom vy jako novinář plasticky odrážíte tu realitu té společnosti. A to je jako podle mě jako jeden ze zásadních úkolů novinařiny. Vy prostě musíte obsáhnout to, co se v té společnosti děje. Vy musíte jít pod to, vy musíte jít jako na dřeň a nebát se to dělat. Co se hodnotí kvalitní novinařina? Za co se dostanou takovéto ceny? No, já když jsem teďka dostala vlastně Peroutkovou cenu, tak myslím, že v tom laudáciu bylo napsané, že se snažím pojímat ty věci trošku jinak. Jsem šla takovou jako dost složitou cestou, že jsem se snažila si dělat všechno jako sama. To znamená, že když točím reportáže, tak si je točím sama, stříhám si je sama, všechno vlastně si dělám sama. Na volnou nohu jsem šla v roce 2008, což už je jako dost let zpátky a v tu dobu tady ještě jako lidi, kteří by si
uměli i točit, i stříhat, i vlastně dělat celou jako reportáž komplet, moc nebylo. No a potom je to asi, že člověk se snaží nahlížet na ta témata jako z jiného úhlu trochu. Nebo když jsem dostala novinářskou cenu vlastně za informování z ukrajinského konfliktu, tak to bylo proto, že jsem vlastně jela na obě dvě strany toho konfliktu a přednesla jsem reportáže nejenom z ukrajinské strany, ale i vlastně z prostředí těch separatistů Donbasu. Tam byla ta vyváženost nebo ta snaha o tu objektivitu, aby vlastně ty informace byly z obou stran. A to neznamená, že já fandím tý nebo oný straně. Já prostě jenom jsem přinesla informace z té i z té strany. Dala jsem je potom jako do nějakého kontextu. To jsou asi důvody, proč ty ceny jako mi byly dopřány. Dneska máme vlastně širokou paletu médií, které můžou právě přednášet informace, ať už je to televize, ať už je to tisk, ať už je to rozhlas, ať už jsou to sociální sítě. Která myslíte, že má největší vliv? Jako jaký generaci? Když byste vzali generaci jako mojich rodičů, tak pro ně určitě je to televize nebo rozhlas. A když bych vzala generaci vaší, tak asi jsou to sociální sítě, předpokládám. Jako v tuhle chvíli prostě roste obecně vliv sociálních sítí, ale to podle mě není novinařina. Takže pokud se mě ptáte jako na novinařinu, ta televize samozřejmě furt jako má velkou relevanci a velkou váhu, i protože to je vizuální médium a samozřejmě obrázky vždycky jako mají emocionální dopad, než když si o těch věcech jenom čtete. Ale myslím si, že zároveň narůstá ta potřeba analýz a zájem o komentáře. Sama vidím třeba u nás na webu, kde my děláme analýzy a vyloženě jako takový ne úplně mainstreamový témata. A řekla bych, že fakt ten zájem jako je větší a větší, že nám ty počty čtenářů rostou. Je to prostě určitý jako segment novinařiny, po kterým je poptávka. A i díky tomu my jako nezávislí, jako malý web vlastně můžeme fungovat. Částečně si nás lidé předplácejí a částečně potom jako máme určité granty na určitá témata, jako třeba jsou právě dezinformace, média, jo, boj s dezinformacemi, my hodně píšeme o médiích. Je to všechno jako multimediální dneska už. Už to není jenom o tom, že normálně prostě je redaktor, tak dělá jenom televizi. On už musí jako umět házet věci i na ty sociální sítě, že jo, musí zásobovat i ten web. Novinář dneska už musí umět vlastně mnohem víc věcí, jako fotit, točit, že jo, video i psát. A to rozhodně nebyly jako třeba požadavky, které já bych musela splňovat, když jsem začínala, jo, v roce 99. Šlo vám někdy o život, když jste třeba psala nějaký článek? No, já vždycky jsem obdivovala jako investigativní, opravdu super investigativní novináře, který třeba se zabývají jako mafií nebo podsvětím, jo, tak jsem si vždycky říkala, bože můj, no na to já bych teda fakt neměla odvahu, protože je to takový, jako že ve chvíli, kdy to děláte doma a ty lidi si můžou zjistit, kde bydlíte a jo, to jsou věci, nebo třeba absolutně obdivuju jako novináře, který píšou proti režimu v Rusku, jo, kdy vám opravdu za to hrozí jako vězení, případně zastřelení, že jo, protože x novinářů prostě zemřelo a bylo prostě zavražděno. Tak to si myslím, že to je jako skutečně neuvěřitelně obdivuhodný. Já jsem se do situace, kdy bych byla ohrožena na životě, dostala spíš jako ve chvíli, kdy jsem natáčela třeba v těch oblastech, kde je nějaký konflikt na Ukrajině. Jsem se dostala do situace dvakrát, kdy vlastně jsem byla jako na území, které bylo ostřelované. Potom člověk ale spíš jako musí dodržovat určitá bezpečnostní pravidla, anebo prostě musí mít štěstí. A stejně tak v Pakistánu, když jsem žila a jezdila jsem točit do jedné redakce právě o místních novinářích, zase kterým jako hrozily teroristické útoky každý den, tak jsem několikrát prostě se ocitla v situaci, kdy tam byl atentát na té silnici, kudy já jsem projela vždycky, ale to bylo jako chvíli po tom, co jsem projela, nebo chvíli předtím, než jsem přijela, jo. Ale to je prostě součástí práce a člověk to tak jako bere. Já prostě to musím zaťukat, že zatím vždycky jsem v tomhle tom měla štěstí a snažím se tomu samozřejmě i předcházet určitým chováním. To je strašně důležitý, jako neriskovat zbytečně.